Vítám vás na dnešním tradičním setkání, podzimním setkání, které pro vás každý rok připravuje obecní úřad ve spolupráci s naší základní a mateřskou školou a ve spolupráci se členy ochotnického spolku Bodla. Já jsem ráda, že jste přišli zase letos v tak hojném počtu a doufám, že se všichni pobavíte, povykládáte si mezi sebou, sdělíte si svoje dojmy, své starosti, radosti, třeba se dozvíte i něco nového, nějaké ty střípky a tak dále. Samozřejmě nabízím jako každý rok možnost, je tady místo starosta, já, pokud máte nějaké problémy, dotazy, využijte toho, zvláště ti, co třeba se na obec nedostanete, můžete se zeptat, my tady budeme, cokoliv můžeme se ovšem pobavit. Tak a nyní si připijeme na zdraví a na dnešní večer. Tak nám musíte trošku odpustit, kdyby se nám něco nepovedlo.
Výspěch se nese přes zahrady do polí. Muziky, muziky, musíte krásně hrát, až půjdu do pola s dívkou, co mám tak rád. Plzeňský regiment